cestou, necestou, polem, nepolem. Hele, kolko tohle, jestli si jede takhle vybavený, tak končíte. Tak, to jste jako skončili. Na pána! Ty vole! Ty vole. Ty kráso! Dobře ty. Zdravím Ekolku a všechny schodofily. Tak hoši, já jste v prdeli, ty jo. Tak jiné fily už jsme pozdravili, tak nyní budíš pozdravení zejména cestofilové. Po mém přejezdu republiky ze severu na jih a z východu na západ jsem se rozhodl nyní obkroužit republiku podél jejich hranic. Cestování jsem přenášel na facebookové skupině Přemet on the Road a záznam cest jsem prováděl pomocí aplikací EUC World a Mapy.cz. Protože pár kluků z naší skupiny EUC Bohemia Riders se rovněž rozhodlo obkroužit část republiky podél hranic. Svůj startovací bod jsem stanovil tak, abych v určitý čas se k ním připojil a tím startovacím bodem byl pro mě Krnov. Již první velmi prudké stoupání na rozhlednu Krnov-Cvilín dalo tušit, že s monstrem budou trošku problémy ve velkých kopcích, aby se uchladil. Ale o tom až trošku později. Je krásné tady. Cyklina už za plavou. Jelikož, jak je známo, český stát před druhou světovou válkou investoval hodně úsilí a peněz do ochrany hranic, byl jsem zvědav, jaké systémy fortifikací během své cesty uvidím. První bunkry a muzea jsem viděl již v okolí Opavy. První etapu jsem plánoval zakončit ve svém rodném městě Karviná a přespal jsem u kamaráda ze školy. Zašli jsme do hospůdky, pokecali jsme, tak to má být. Bo tak je to správné. Již během první etapy jsem zjistil, že množství věcí, které vezu, je neúměrné tomu, abych s ním obkroužil republiku. Proto jsem u kamaráda nechal tašku s věcmi, které jsem vyloženě nepotřeboval. Tak, to je naše karvinská kašna tady. Historie města se datuje více než 700 let zpět. Tady pojedeme k Larišovu zámku. Larišův zámek a teď tady sídlil Národní výbor. Baron Lariš si vystavil takovéhle sídelko. Tohle je kostel. Tady je takový hezký parčík. Tady amfiteátr. No, nechtěl bych to sekat, Lariši. Nechtěl bych to sekat. No, tak teďka frčím za Petrem Šimečkem, který mě čeká už chudák někde u šikmého kostela. Já jsem tady takovou dobu žil a ani jsem nevěděl, že tu nějaký šikmý kostel je o tom i kniha. Tak teďka se tam jedu podívat a kouknu na tu naši šikmou věž v Píse. Takže držte palce, jedeme dneska na Trojpomezí, no a užijeme si to. Pozadí důl Darkov. Tak tady různé teplovody, kterými je místní kraj celku prošpíkován. Chci neurazit hlavu. Ani žádný nástavec na Instu a tak. Za 80 metrů odbočte vpravo. Tady na dole Darkov jsem chodil na brigádu, sice na povrchu, POKD se to jmenovalo, výstavba Ostravsko-Karvinských dolů, ale taky jsem tu jako studentík něco odpracoval. Pro ty horská kola, jo, tak jezdím takýma kotěhulkama různýma. Jo, teďka je to tady přes nějakou závoru, že ne? Jo. Jenom mě zajímalo, jestli přijede, já jsem tady strávil před chvíli s fešnou cyklistkou. No vidíš to? 90
No, takže čekám dál, jo, mám pro tebe nějaký letáček, tady je vše, tady je auto, jo, tady se dějou věci, stojí tady stánek se suvenýrama, takže Spěchám. překvapit, co se tu děje. Spěchám. Je to žene i přes nějaké louky, člověče, tady okolo Darkova a takový jako... Ale tak je to... Louky, to si úplně jiným směrem. To už jedeš na Český Těšín na louky. Louky znamená kus trávy. Jo tak. No. Jedna část Karviné se jmenuje louky. Já to vím, já jsem v Karviné bydlel 20-30 let skoro, takže OK. Tak jsem tam za chvíli, no počkej, kolik mi to píše, 5 minut, 1,3 kilometru, no tak to už jsem tam za chvíli. Když se vynořila z lesa a já říkám, že jde tam prosím vás v Karviné nějaká cyklostezka a ona říká, cyklostezka ne, přes koleje, takže... No a teďka vedu. Jdeš po té cyklostezce a pojedeš přes koleje. No a právě teďka to musím přenést přes koleje, takže končím, abych to přenesl a... Tak už se asi brzo tady. Jo, čau. Ty stezky okolo dolu Darkov. To je vyloženě cyklostezka. Družba. Respektive spíš parovod. Já napsala 3 asi knihy o tom, historické, tady jak se havířům špatně žilo, tak teď se jdu podívat na ten titulní kostel, který teďka musím přejet, ale tady tu lávku, doufám, že to nezabiju. Ne, nedám se s kamerou a s mobilem, takže radši to nějak udělám trošku bezpečněji. Tady je to fakt održku, který hlavně ten nájezd, protože to drcne. A já počkat nechci tady moc se topit. Tady nějak moc turistů. Takže vydržte, za chvilku možná uvidíte setkání s Petrem. On už tady stepuje nějakou dobu, chudák. Dovolením, prosím. Máme, čau. Tady už mám pro tebe. Čau, chlape. Paráda. No to je servis. A tam mají nějaké místní pamětihodnosti. Aha. Podíval se zajít dovnitř? Jako tam se pne nějaký? Tam je mše teďka. Naše lidi chodí běhat, co tu je. Jo, tak proto, já myslím, že to jsou turisti. Aha. Tak jo, tak my jsme tady s Petrem teďka, setkali jsme se tady u šikmého kostela, u takové šikmé věži v Píze, tady místní rarita. Tak. Probíhá mše v místním šikmém kostelíčku, takže to je taková místní rarita, je to Píza, šikmá věž Píze. Je to lidi jak na kostele, tak tohle je vlastně kříž, který se jeví jako šikmý, ale ve skutečnosti je šikmý ten kostel. Tady měřili rovnost toho kříže a je ve vodováze. Tak pojďme se podívat dovnitř. Tam to vypadá teda úplně křivě. Podívejte se na tu podlahu. Že to je masakr. To ono.
Ovečky, to je pěkná, Peťo, aby stála za hřích. Co to tam je za vysílač, nebo? To je Javorový. Javorový? Ty se hory, to je Javorový, tam je vysílač. A ještě úplně víc doprava, tam je Radhošť, je taky vysílač. Radegast. Ahoj. Indiana tam je No krásný. Výstavní kousek. Deset paraglidistů. A tady Startují z Javorového, tam jich vidíme asi 7 a tady jsou další 3 nebo 4. No, krása. přistává. Aha. Jo. Že je teda. Že se nezauzlujou. Sundávají je ze stromu. Je prča. To je Polsko. Je brzo. Já se to jdu natočit. Rozumí pan? Tak. Jazda. No, bude to trošičku zajímavý vážení, protože jako tady tyhle ty těžké krpály s těma 130 kg plus, tady s monstrem, který je trošku špatně jakoby obdařen chladičem, jo? A teďka jsem ho ještě waterproofoval, takže jsem trošku ho ucpal ještě víc, sice tam tekla do něj voda, ale aspoň ještě trošku chladil, ale teďka ho budu muset ještě víc vyvrtat nějak kontrolovaně s nějakými špunty. A takže to bude ještě trošku veselé, ale věřím, že to dáme. On to jako dělá jenom jako ve výjimečných krpálech, no, ale takových výjimečných krpálů jich pár je teda po obvodu republiky, takže to bude trošku zdržovačka, no. Peťa říká, že tam ten správný bod je tam ten schovaný. Já jsem tam byl, i s kolkou, ale byl jsem tam. Peťa tam byl, ale já to prdím. Zejména s tou vybavou vyloučeno. Já se spokojím tady s komerčními body, které jsou tady po stranách. Nezapomeň ten slovenský, ten je tamhle. Tamhle je slovenský. Slovenský tam. Kol toho pojedem, ne? No. Vidíme duhu a malou fatru. A jinak taky chladíme tohohle fešáka.
Na tomto místě jsme se zastavili, protože Peťa se potřeboval podrbat na kouli a řekl mi historii tohoto místa, kdy po rozdělení České republiky Slováci tuto cestu překopali a cyklostezka pokračuje po pár metrech dál na slovenské straně. Na konci dne jsem Petrovi poděkoval za fundovaný doprovod, který mi poskytl, ale neloučili jsme se navždy, protože ke konci mé cesty se ke mně opět přidá. Noc jsem strávil v Rožnově pod Radoštěm, kde jsem zavzpomínal na stará dobrá léta, kdy jsem sem jezdil za kamarády cvičit psa a vyrazil jsem směrem ku Břeclavi. Nastavil jsem si cestu pro horská kola, proto to trošičku občas drncalo, ale cesta byla hezká, byť místy poněkud méně sízná. Mírný kopeček, chlapci a děvčata. Tož taky mám vraždama, já tu dneska jedu. Ale je to pěkné. Sice trošku náročný pro chodce. Kořeny. Na tomto místě jsem si vytvořil trošku challenge s mojí neodpruženou kolkou, ale zvládli jsme to v pohodě. V kopečcích okolo Slušovic jsem pochopil, že jestli nechci zdržovat kluky v druhé polovině cesty, musím zajet domů, trošku poladit Monstera, protože se zahříval. Takže jsem se rozhodl dojet do Břeclavy na vlak a potom udělat pit stop a trošičku pořešit chlazení u mého monstříka. Na odpověď na otázku, co jsem dělal na tomto strašidelném místě v Břeclavi v noci, si chvilku počkáme. Tak nastal správný čas zjistit, jestli jsme udělali tu waterproofness dobře. Jsem asi ve čtvrtině cesty po republiky a vrátil jsem se, abych ještě vyplnil Monstera, než budu pokračovat, a protože opravdu se zahřívá. Suché to je, takže tam vlastně nějaká vlhkost se nedostala, tak je to super. Tak to chlazení dám na Monstříkovi tady do těchto míst, tam, kde je to takové trošku prázdnější, a tady, jak je už ta změť kabelu, tak tam už to prát nebudu. Už sedí. To trošku zabrousíme, protože potřebuji, aby to lezlo na kolku, je to těsné, takže to musí být zároveň.
Tady mám vlastně víčka od limonád, od magnézie. Takový obal na toho monstříka, který má vyvrtané otvory, které odpovídají těm otvorům, které má monstřík vyvrtaný v sobě, tam, kde má, na straně, kde má motherboard. Zalaminátoval jsem do toho ruského ochranného laminátu víčka a teďka podle toho, jestli prší nebo neprší, tak si můžu vybrat buď plná víčka, anebo víčka, které když našroubuju, tak mají pod sebou síťovinu, takže se mi tam nedostane nějaká neplecha. Tímto otvorem nasávacím si představuju, že tam bude vnikat vzduch a tady těmi výpustmi zase bude unikat ven. Takže teďka otázkou je, jestli to bude fungovat, ale mělo by. Ahoj, maskerka mě zapomněla namaskovat, tak jsem tady trošičku rozpálený. Teď budeme svědky takové zajímavé operace. Já jsem tady nechal v Břeclavi před 1,5 dne mobil, včetně powerbanky, a to z toho důvodu, abych nepřerušil tok mé započaté cesty, když jsem se rozhodl jít upgradeovat trošičku Monstra na horké podmínky. Takže teď budete svědky zajímavé operace, jestli ten mobil najdu nebo ne a jestli ještě funguje. Tak jdem se podívat. Tak, zase, že mobil tady je. Výborně. Rychlost 4 km za hodinu. Baterie telefonu 100%. Záznam trasy aktivní. Záznam dat aktivní. No, vypadá to nadějně. Vypadá to velmi nadějně, že tam něco stále zní. Tak se podíváme ještě opravdu, jestli je to tak. Tady je powerbanka, zdá se, že nic nenamoklo. Je to sice trošku zahřáté, ale to je normálka asi při této teplotě. No a vypadá to dobře. 435 km, cesta tam pořád je. Tak jenom teďka z privátní uděláme veřejnou a pokračujeme v jízdě. Dal jsem to na privátní, aby to někoho nelákalo, tedy lovit geocacheku, abych nepřišel o mobil. Tak pokračujeme v jízdě. Díky Seba, thanks Seba for tips how to keep alive your application UC World. Půl druhého dne pitstopu a cestováním na něj se odrazilo v rychlosti, kterou jsem nyní musel vyvinout, abych kluky dohnal v těch jižních Čechách, jak bylo původně plánováno. Proto jsem musel jet celou noc, abych je dohnal. Nakonec se mi to stejně nepodařilo, ale aspoň jsem srazil tu vzdálenost na nějakou rozumnou mez, kterou už jsem potom na druhý den dojel. V Břeclavi i v tomto pozdním odpoledni bylo hodně parno, dusno, horko. Smažil jsem se a tak jsem uvítal, že aspoň se můžu projet v lednici. Když jsem se připravoval na tuto cestu, tak jsem si zjistil, že v okolí Břeclavy je zajímavá stavba, kterou bych chtěl vidět, a je to kolonáda vyhlídková, která je kopií nějakých podobných staveb, které jsou v zahraničí, nebo když ne kopie, tak je to inspirováno podobnou stavbou. Stojí to na pěkném kopečku a ten kopeček prověřil moje úpravy, které jsem během pitstopu učinil, a bohužel jsem musel konstatovat, že to pasivní chlazení je nedostatečné stále, takže jsem si vlastně ten pitstop i mohl odpustit.
Letmo jsem projel kolem muzea železné opony, což, jak pamětníci vědí, byla taková linie smrti, na které vyhaslo mnoho životů na hranicích mezi východem a západem. Komunisté nás trošičku drželi za takovým plotem a tady to muzeum je o tom. No, něco se chystá, něco tvrdého teda. Obávám se, že zmoknu. Na poslední chvíli jsem to stihnul do hospody. Na druhém konci republiky taky kluky to pěkně spláchlo. Ten den započali tu svoji cestu. Tady se poznají kamarádi. Palec nahoru pro cizí neštěstí. Tak my vyhráli. Ač zmoklí, přesto měli přede mnou náskok, proto jsem započal noční stíhací jízdu. Do ouška šumí Die a já nabíjím pod pěkným zámečkem, který by jistě stálo za to obdivovat i přes den. Stihnu však aspoň hrad Lanstein za ranního kuropění. Tak existuje, přece jenom existuje fialová bída. Můj ultralehký turistický stan se neprodává ani s tyčkami. Tyčku v myslích tvůrců supluje turistická hůl. Ale na co brát turistickou hůl, když mám selfie stick, no ne? Tak ve stanu je třeba mít všechno, no ve svém ktoru A, B, C, D. Ale dneska na to asi kašlu. Dobré ráno, zdravím vás z Ružomberka, žádný stan neulít. Tady vám ukážu můj packing, že toho zase jako až tolik není, jo. Kromě těch technických věcí na dobytí a podobně, tak myslím si, že zase jsem to nepojal, kdo ví jak maximalisticky. Takže tak teďka podívejte se, jak je pod mrakem, tak snad to přežiju, cestu na Kvildu. Tam se budu snažit dohnat kluky, kteří slíbili, že tam jako den počkají, respektive oni si to tak drsně naplánovali tu cestu, že jeden den jízda, jeden den se z toho budou zpamatovávat, takže tam je snad doženu.
Tady v Kempíku na Záchodcích jsem končil svoji jízdu Sevarých kdysi. Na vodu už jezdím jenom s Vendou. Tady je půjčovna, kde jsme si půjčovali na vodu vybavení v lodě. Nemožný je zadák, nemá vlohy a je lajdák. On ví, že šumí les, že vysouší se mes, že v dáli hárá pes, že kvete bílý bez a že mostem cloumá res, že říčka jde krz ves, ale nevšimne si, Nervózní že policisté. se blíží. Yes. Preventivně jsem nabil, když jsem nemusel, ale když je to zdarma, no ne, fialová drahota. Nabíječka nefungovala na první dobrou, ale s pomocí nějakého resetu se to obsluze podařilo vyřešit. To je trošičku společný jmenovatel těchto nabíječek, že to ne vždycky funguje, ale věřím, že se to časem vychytá. Kluci, kteří jeli včera stejnou trasu, tak dobíjeli tady v tomhletom penzionu Dobík, tak jsem tady se taky zastavil. A konečně jsem dorazil za klukama na Kildu. Já jsem tady to zamotal teďko já tady, ty vole, jsem to mačkáš. Ty jsi to nemohl najít? Co? Ne, já jsem to nemohl. A je tady. Zmoklenec. Pojďte dál. Ty vole, takové teplíčko, ty. Co je, byla ti zima nebo co? Teplíčko, prej. Ale ne, jako zima. Dalo se to přežít, ale. Čau. Ukáž, ani nejsi moc mokrý. Aspoň si reflexní. Nepršelo? Jo, pršelo. Ty vole. Tak trochu, ale jako dalo se to přežít. Kluci využili svůj zahálkový den pro vytváření hodnotného video obsahu. Já vám ukážu bydlení. Tady vycházíme, chodbička. Tady máme záchod. Co děláš? To je, sorry, promiň. Tak, tady máme hned vedle koupelna. Promiň. Tady máme ložnici jednu, tady druhou, no a tady obýváček na terasu.
Jak si dáš ten burger? Medium, prosím tě. Jo, dobrý. To je banda. Oni normálně bez té helmy se ani nevyserou. Tak jo, máme tady takovou challenge. Zkusíme, kdo vydrží nejdýl pod vodou. A začneme to rádio. A kolik myslíte tak dáte? Minutu a půl určitě. Minutu a půl? Minutu a půl ne. Myslíte určitě. Dobrý, tak jo. Ale tak já ti to odstartuju. Tak pojď. 3, 2, 1, teď. Kolik? No, minutu tak. Jo, já ho tady měl. No nějak to Ale je tam? Ale tady je tam. Počkej. Počkej, takhle. Tady tady je. A seš na dně. to jsem já. A je tam ten Láďa nebo ne? Tak je tam nebo ne? No není, tady uprostřed je, že jo, jeden plát, ale počkej, já nejsem ještě... Ty vole, tam není na to vole. Počkej, já zkusím na to. Vole, je takový divná... Že tam to nějak nasával, ty vole. Ono to nasával, vole. Co je? Žož, já nějak nasával. Pičo, mnoho to muselo nasát. Jo, to dám, vole, je středu, ty vole. Pojďte pryč. Pojďte, vole, tak jestli ho to někde, jestli ho to nasálo, to to někde musí vycupnout. Jestli ho to někde tady ne... Počkej, tady někde. Týhle strojovně. Ne, to je zamčený. A nebylo to odsud. Co to bylo? Ty vole, co jste dělali? Ty vole, to možný, vole. Ty vole. Ty vole. Co je? Co se stalo? The Oscar goes to... Lost in a whirlpool. Teď to Máro zase poslal tátovi, tu polohu. Jo. No to určitě koukám. Mága jsme na tohle, to je dobrý, no. Jo. Někdo to sleduje, třeba. Škoda, že tam ta aplikace neukazuje třeba, veď, kolik lidí se připojilo. No, právě. Víš, kdyby to udělali prostě ve stylu, že tam třeba můžeš hodit nějakou zprávu, nebo něco takovýho, průměrku, kolik si najel. Tvoj chat, jakoby by to mohlo trochu Byla to uměla nějaká aplikace na běhání, že ti mohli posílat jako potlesk, no, nebo pískání, jako... A víš, co by pak bylo jako dobrý, že někdo sedí, kouká na to a řekne třeba, ale tady po pravé straně, tam se běžte mrknout, tam něco je, jo, to je něco takovýho. Kde je Pavel vůbec? Asi kilometr na jsem v zastavil. Já jsem si koukal na polohu. Aha. Třeba mohli něco označit na tím mapě. No, to by bylo super, no. Já už nevím, co to bylo, možná nějaký ten Runkeeper nebo něco takového. Endomondo možná, ale ono, teď oni skončili vlastně. No a tam to fungovalo, no, buď si popsal jako fakt text, ale musel si v angličtině, anebo jenom aplaus, anebo pískot, jako že běžíš pomalu. Jo, pískot. No, to je dobrý zomované, do biváku, ne? No, to piva na gauči a kurva, hýbej se, vole. Jo. Některý ty streamovací služby je taky, že když někdo něco napíše, tak ono to rovnou čte, že to mluví. Jo. To by si poslal mapu, no. Zombie run. Ne, to vůbec neznám. To tě hodí zombíci, jako. Ty to máš jako ve sluchátkách a najednou ti řekne, já nevím, 100 metrů je za tebou zombík a běží takhle a takhle rychle, ne? Ono, že to jako hece, aby se no. Máš to jako intervalový trénink, kde tě hodí různě rychlý zombíci, jako. Ty vole, počkej, až budou ještě takový ty trailer, prostě v té augmentované realitě a ty tam pak uvidíš, tu. Láďo, proč nosíš powerpad na stehně? Ty vole.
Tam byl nějaký pěkný kostelík nebo nějaká zhlucená. zkusíme se propojit, jo. Ale přitom, když jsem jako jel bahně, to nedělá. 65 stupňů Celsia. Herring. Dobře. Slyším tě dobře, no. Jo, dobrý je to. Tak se moc netrhejme, jeďme pospolu. Jo, můžeš. To není kolo. Tam nějaké tanečky dělají s těma holama. Před časem se nám ztratil Pavoda po cestě. Už koukal se na ten Messenger. Už je v Nýrsku a má kafe. Takže prý za náma přijde na nabíječku, na to péčko. Sejdem se u nabíječky. Takových 18-20 to máme tam, no, na to péčko. On je tam někde v restauraci, on tam není, to prý za náma zajede. Nabíj v hospodě. Já taky no. Já jsem šel na hajto, ty vole, a zase ty bomby. Jak bych šel po nějakých kusolových nekupitech, ty vole. Ale po nohách, ty vole. Se musíte umýt, chlapci. Pro jistotu záložní. Dobíjecí zastávka v Nýrsku, tak konečně dobíjím trošku jako elektromobil. Nabíjecí výkon 7 kW, dobitá energie za 2 minuty asi 1,07 kWh. A to všechno přes moji zázračnou 3fázovou zásuvku, která zvládá 11 kW. Kdy to bylo tohle? Fůru
přátel máš v zeleném. Ukrajinská republika. Jo, to bylo taky jasná čelit. To vodou byla ještě tak. A to byl Hajnej Kalina, ne? Teď budu přátel máš v zeleném údolí. Tak si jenom vaš, já nevím. Jo, tak si jenom vaš, Jsme v kraji psohlavců, chlapci. Lomikar. Do roka a do dne. Tam je oca. Tam někdo ukazuje ocas, chlapi. No a úplně kupaté. Černý. To je boží. Začíná tě ta rychlost bavit. Ježíš. Žádné zranění spojené s provozem jednokolky jsem nezískal, ale co jsem získal, tak to docela slušné pocuchání od divoké ustružiny, která mě svým šalhounem obtočila a stáhla do příkopy. Ale nic, asi ti ponecháme jenom tuhle deku, se s tím fikne a sam to vydržíš. To jsou pokojníky, ale to jsme zapomněli. Takže nahoru. A poslední pohlavní asi jdeš. A rozvadoch, no. Tady vlevo. Já ranní rozměčku, jo? No jasně, kardio ranní, vole. Ale už nejseš nejmladší, to mohlo by tě to zabít. Ale děj si hlavu, ty vole. Věkem, ty vole. Ono je kardio, vole. U tohohle jenom ležíš. No. Šermeník, kdo si to se mnou vymění? Ty sedni na prdel a neucítíš nic, veď, nepotřebuješ šermena. No, ty máš tu prdel celovou už, ale ty vole, to je taky... Když ten kámen jako trefí z boku, tak to je taky
No. Na to se úplně nenávidím, tady ty šutry debilní, jak jsou volně, ty vole. To se ještě, ubral to to ještě lepší, ty vole. Dobrý. Ty vole. Máro, ty v pohodě, jo? No, tak už začínám cítit. Ty vole, to kam jsem to jel, vole. Tak tohle to je fakt na píču, ty vole. Ale zkuste prostředek, to je jasný. Jako tahle gumáštík ještě mu to odskakuje jak prase, ty vole, od toho. Když seš ruteplenar, tak si vynadej. Já vím, no. Ten střed není tak špatný. Třeba tady jsi v pohodě, jak sedíš tam. Teďka momentálně lovím nějakou mouchu z brýly. Jako jestli to je tvůj největší problém, tak je to dobrý. Já nemám problém, no i když. Nemám dobrý. Ale jo, jako ty obrovské šutry, tak to samozřejmě vyklepe i mě, ale na tom yoga bloku, jak sedím, tak nic moc jako necítím. Když to zase jezdí, vole, kam chce, kurva. To velký kolo, vlastně největší z jednokolek, že jo, a plus ten yoga blok. Jo. Jako já když sedím, tak to taky jako není tak hrozný. Já vždycky jako rovně stojím, hlavně kde je úplně bezproblémová cesta, třeba do kopce nějak, že si uvolním ty nohy, ale jinak chodím. Večera to dělá na opoč, no. Já nevím proč, to Je to zvláštní. nechápu, proč to dělají jako naopak, když vlastně ty nohy jsou nejvíc namáhaný právě v nějakém hnusným terénu. Jako fakt to odebere docela ten Ty vole, oni vždycky, když začne stoupat, tak se ta cesta zhorší. Já jsem zase nezapnující, klasika moje, ty vole. Na tomhle výletu, vole, ho nikdy nemám od začátku, vole. Ale vařím, chlapci, vařím. Jo, tak já čekáme. A jdu do stínu tady někde. Tamhle v lese, vole. Seděl mě dostavník. Trolejbus, vole. On trochu se tam vypadá jak taky indický kamiony, ne? To na to mají, vole, víc, ne, vole? Vole, si dělají kozy, ne? To je nějaký slepý. Tady máme jet, jo. Vole, tady máme jet. Tak kdo se tady zabít, tak vytáhne kamery asi, ne? Jo. Tak dopojede. Ale můžeme tak to vytáhne, to je zkušeně, ty taky. Ale to bylo sestřední, kladě nebylo nějaký to. Dobrý, nejde. Ještě vidíte, že se budeme všichni asi, ne? Ještě přemetat. Třeba by to mohlo jít potenciálně, ne? Pohodě. Chlapci, já nejsem taková sisinka. Tak je. A jo, je tady, ty vole. Tak je po cestě, viděj. Zvedná, naše oblíbená činnost. Na rozhledny. Jo, ale jestli tady nebudou mít lednici, tak by to praceli, vole, tak je dobrý. Tak na Pražáky nemají. Tak zde je Máru, to si bral, vole. Tak jo, tak jsme tady, tak se podíváme, ale nahoru nejdem, ne? Něco takhle natočíme a jdeme. Mně se tam taky moc nechce, ale půjdu, ať taky něco vidím. Takže výška vyhlídkové plošiny je 25 metrů celý 2 a výška rozhledny je 27. Máro, No, otáháš tam ten bagel? no. To jsem tady, ne? Ty vole. A i helmu. Pavodo, zamávej tady! Na skupinu! Ty chrániče jsem si aspoň mohl sundat. No ale bylo nahoru mi to nevadí. Ale dolů musí jít takhle, vole. Dolů půjdu a musím koukat takhle, dokud kde byl. Já jsem si také v tom meseníku a za mnou šli haranti. A já jenom si držel kreten, vole. A nechtěl jsem kvůli vám, protože bych se vytáhli kamery, víš, ale půjdu jak rybe, vole.
Ale já dám to. Teď jsem si říkal, znovu jsem si říkal, že si musím. Ty vole. By to byly vždycky závěr, co ne? No tak já jsem takový. Ty máš závrak, nebo co? Tady se bojím, že tohle se to převáží. Ty vole, já se bojím říkat vždycky. Pojďme všichni na jednu stranu, jestli to udrží. Pojď taky. A tady to krásný, je taky všechno tady, já se dělám tady. No a když se nebudeš tady. No vodo, budeš ho snášet? Ty vole, ono se to houpe, že jo, vole, ono se to houpe. Začíná trošičku jako hodně. Ne, Přemek musí dolů, to tam není vidět, musíte opatročný najít, tam stůj. Pavel je dobře, a takhle všichni. Jo, tak je dobrý. Jo, takhle. A Přemek je plně dolů. Nebojte, musí níž, tam nejsou sluníčka tebou. Ještě to bude patrat. To vyfotil, ne? Přemek tam bude, jo. Počkej, Tak Pája o jedno patroní. nevyfotil to, jo. Chtěli mě ještě opatroníš? A nikdo musí ale mě tady. No, Pája už tam jde. Ano, že tady mával. Já vidím ten stínek, jsme krásně nad sebou, ty to vidím. Vidíte na pravou ruku nahoru jako Pavel. Zahajujte. Říkal pravou. Ano. To je ta, co máš palec nahoru. Dobrý. Předjeď. Předjeď. Koukej, hele, fotograf. Je tam je klouzačka, ty vole. Vláďu dneska už odsaď nedostaneme. Začal si dneska zpívat či a či a či či či. Kde jsou kluci kočičí? Si říkám drsný motorkářství. Já jsem šel si dělat kafe, jak tam stál v té kuchyni, než to uhřál ty podvíce, jak jsem otevřel okno, tam hodníka šel z televize, vole, možná je neděle nebo to je, ne, vole. Pak jsem to nebyl schopný dostat z palice, ty vole. Víš co, ne? To jsi fakt broukal tohleto. No, si broukal. Ale tam je husický nějaký znak nahoře, ne? Otočíme se ještě. Jo, tam je kalich. No takhle, tak vracíme, jo? Je nebyl Jan Žižka z Tachova, z Trocnova, no, ale... Tachov, ale... Tam je nějaká bitva u... Tady byla, ne? Bitva u Tachova. No, co mi to říká? Mátník na Vysoké. Strhlo velké množství křižáků. Však studuj dál. Tak nám to povíš. Jste brzdy. Vracíme se. Jo, pojďte brzdy. Ani jste se nedozvěděli takovou významnou událost, že obrátili na ústup 70 000 křižáků. Jo, takhle. A v roce 1827. 1927. Křižáci, jo, 1927. To bylo 27, bro. Možná měl doplnit nějaký metr dějepisu, bych řekl. Přecenili jsme Markovo vzdělání. To tam jako řeče, tak... No ale křižáky zautočili vrtká lošlape. Ale Zajímavý je, jak kolika kamenů, že tam máš asi ty vodní úplně ještě. Jako. A pak jsou cihly. došly peníze. My pojedeme doleva. Jdeme vozidel stavby. Tak my jdeme na kontrolu. Jdeme na kontrolu, jestli projede. No zkusíme tohle projet. Bacha, auto. Ale ty vole. Další. Motorka. Ty vole, tomu Márovi už se nedá nic věřit. Márovi se nedá věřit nic, kromě historie. Budou tam ovečky tamhle, co to je? Co to krávy, to je? Co asi krávy, vole? Jsou pytle se slámou. Zároveň nemáte v Praze krávy. Já teď jsem to chtěl říct, vole. To je Pražák. Ty vole, tam jich je. Kolik jich máme ve firmě? Za dešníkem! To je sedím houby, podle mě sedím houby, nebo je to nádherný.
Luky, cítíš to? Trošku. Nachytej mi do pytlíku. Zapali do Prahy. Za 20 vzdušnej vzduch. To budou ty zapařený gaťky. Jak prodávají plechovku, já nevím, třeba za 100 jako z nic, veď? Se vzduchem prostě jenom. Nějaká Borka prodává svoje pachy vaginální. No, ale nějak skončila nemocnici, protože ty krmila nějakýma sračkama, ono to fakt do toho prděla teď peněz, ty vole, ty vole. Skončila v nemocnici, se krmila nějakýma sračkama, aby se jako nadýmala, ne, ty vole. No, vlastně dělala z toho parfém, ty vole. Řekni, takovou prodejdes takovou měla, ne, ty vole, ty blbové, ty vole, prostě si kupujou ty prd do sklenici, ty vole. To si děláš teda, ty vole. Nedělám si srandu, ty vole. Jako použitý trencle, to jsem taky viděl. No, jestli no. Kde je zákazník, tam je prodej. Přesně no. To je poptávka, najde se nabídka, vole. To je takový týdenní trencle jednokolkařů, ty vole. Můžeme jaký žužo, jako no. Udělám si přemetu v brand. Prej, jak to řek, malečku, ty vole. Ocenil, ty vole. Jak oni tomu říkají merch, ne? No, merch. Já si udělám merch, vole. Merch. Okolo republiky použitý trencle. Tak ten. Rovně, jo? Asi jo. Aha, tak až teď to přeskočilo. Počkej, tak tady doleva? Doleva tady? Doleva. Tak příště. Jdeme probrzdil. Tanker jen tak nezastaví. To mám opravdu prostě právě jak tanker, ale ty vole. No tady ta GPSka jako je zpožděná, no, taková. To tam všichni teda? Jo, a chceme ty vzdali, tak zpomal, jo. Já jsem vcelku obratný tanker, už jsem za vámi. Vyprděl, ty to máš teda hezký, ale? Jo. Vítej z klubu, ty vole. Není to moc lepší, ne? Ale jako bojím se to trošku. Já taky no. Baví. Ty vole, tak tady. Ty vole, co to je, kurva? No tak to je blbý, jak to pomalu. To je blbý. A jsem píči, vole. Kurva. Co je ti uklu? Ne, píči, vole. To je ta větší odklup, no. Ty lepilo na... Já jsem se moc lepil na Lukáše a už těch pomal, tak já už jsem to nedal, vole. Ale tak zpomal, Máro. Kdyby koupal? Dej tu kameru, hajzlu, vole. Promiň, ty vole, to je vole. Ty krávo, to je píči, vole, podívej se. Ty vole, já to nemůžu loužit, vole. Já to mám tím loužit, vložit, vole. Tak to bylo jakým bokem, to jsem... Kurva. Pavle, máš to? No, nemám ten pán, ale... Už je takhle ze strouhy. Jo, a do toho připíjou. A teď já bych se dal, ty vole, počkat. Já jsem ale nejel, já jsem to značil s patem, ty vole. No, to by se zahákalo, a tady mu nějakou větev. No, bude tak o to lepší video. No a já si, ty asi můžeš kroutit, ale já si nemůžu dovolit kroutit, já musím prostě jet, protože to... A moje blbost. Ne, moje blbost, já jsem se neměl tak lepit na tebe, vole. Ale já jsem jako v pohodě se stoupil. A šel jsem vedle toho, vole, ale ne. Ale o to nejde, já to musím odcít, vole. A nemůžu pak jet takhle celou cestu, jak do byste, vole, musím to vyndat, to vycít. Tu klouzou mi hnát a ta kolka takhle spadla, teď mě jako strčila, ještě ne takhle. A přímo na zádech ty skarpy, tam do těch obuky. No, musím říct, že jsem včera udělal něco podobného, takže... Jak mi tam ta liána chytila za tu nohu. Dál sebou, ty vole. No, to byla fakt liána, ty vole, já jsem normálně takhle na krovkách a teďka ta liána okolo nohy a já to... A teď, strhávat to, ty a vole. cítíš to, jako, že bolí to? No tak jako, když jsem to včera
včera sundával ve sprše, tak jako to už bylo zaschlý, tak, tak jsem tam vyrval u toho. Ty nemám žádný hadr. Ty trošku prosakuje, no. Jo? Aby to třeba nezačalo mokovat nebo něco. No, to bych byl nerad, no. A nateklo tam někde ne? Takhle ty podstatně mají louži. No, tak uvidíme aspoň waterproofing. Jako není to taky příjemný, pak na tom je celá 50 víc, když si si koupil v louži, ne? Jedeme Krpálek. Ne, dobrý. Já jsem to přetížil, mě to overtrock. Aha. Hlavně ten motor jakoby tak udělal. Tak to provedlo. Když jsme spálili. Tady to asi najelo na ten šutr. A udělal. Prostě to neutáhl. Ale hučí, takže snad není. A jo, snad není. Mrtvej. Já to dobře, no, akorát víš co, ten Monster jako má takový, jako když ho trošku přetlačíš, tak a tady jako to byl krpál, že jo, a teďka stačila lehká nějaká dírka a... No, tohle by jelo jak hodno. Ne, jako jelo to pěkně, jo, akorát tady prostě, jak jsem vyjel na ten shooter, tak to udělal a bum. Jo, no to je přes takový tyhle ty sáky, kde to nedá ten tork prostě jenom. Na ten tork, no. Takže jsem hodil rovnou čelo, vole. A dobrý, jo, nebo ukrytý, když jsi šel hlavou jakoby do toho. No a chvilku jsem si poležel, ale necítím nic, že by jenom možná trošku dýchlo, nebo já nevím. Dobrý. Je to dobrý. Vidíme penzionového zálesáka Pavodu, jak poprvé chce využít svoji akvizici novou. Ty vole, ale tady to vzduší jak ve hnízdě. Tak... Koupil si za 5000 vybavení a vůbec ho nepoužívá. Tak poprvé tady během odpolední siesty, nabíjení a pojídání segedínu a podobně, tak si chce natáhnout svoji novou hamaku, kterou si koupil na veletrhu. A to mi bude ty vole vyset pedálové. To se nebude fungovat. Myslíš, že dosáhneš až na zem? Já se obávám, že jo. Tak uvidíme. Uvidíme, co uvidíme. Jdeme zkontrolovat Pavodu, jak se mu podařilo jeho ležení. No to je teda, to je luxus. To je ale luxus. Paparazzi. To já si oplácím pouze to, jak si tam paparacoval moje incidenty, kamaráde. Ty ses tam vyžíval a každého si natáčel, tak teď si natačím já tebe. Takže Pavodovi to šlo, podívejte se na to, jaké má vybavení. Ano, odpočívá, siesta, dal si pěkný vepřový steak. No, tak ho necháme spát. Ahoj, Pavodo. Pavodova síť. No, Pavodova síť. Pavoda mě houpe. Ty vole, Pavoda, já tě zabiju. Já tě zabiju. Spanilá jízda. To je ten holubinek, co potím tím. A jo, ty vole, se strkujou, veď, vole. Ti se běží zpět, ty vole. Tak jo, tady na silnici asi. Bacha, přednost pravá. Bacha. No já tam jedu. Ten byl tak vykulený, že... Zastavili, jo. Tady doleva.
zajímavý element. Ty vole, nejpadá špatně cheb, ty vole, než? Aha. No, to jo, jako, než. Ty budu myslíš, ty vole, ty, jako když si postavit. No, jasně, no. Tak tady máme nějakou chebovou pevnost. Chebovou, vole, chlebovou. Chebovou pevnost. Vidíme, co to je. Jdeme tam skrz tu bránu, jo? Jo. A tady je? Co tady vlastně teče za řeku, ty vole? Chebovice. Chebovice. Že? Že jo? Já nevím. Zkusil jsem. Chebský hrad? Ano, to se nebylo tak daleko. Je to opravdu Chebský hrad? Jako fakt, jo. A řeka je... Ohře. Ohře, jo, Ohře, ty to je vlastně jako ve Varech, ne? Taky Ohře, ne? Jo. To teče tam před Vary. Ohře, myslím. Asi jo? A kdybyste to nevěděli, Nováček je kokot. To tam je napsáno, jo. Tamhle, Nováček. Ale tak když už jsme tady... Ale mohli byste si projet tohle, ne? No, když jsme tady, možná se takhle trochu projedeme, jestli něco. Ten bák, koukej vpravo. Že my pak potřebujeme tady přes tu, jo? Jo, přesto, jo. To je takový most, tuneloidní. Dřevěný most. Ty vole, ale tady ta komunita taky žije, jo. No je, to tady taková zvláštní komunita, no. Už vím, proč to mají tu pevnost. Ale to máme tady. Doleva, jo, jen tak. Bez rážky. Jen tak, jo. No tak já nevím kam dál, tam dál mi jako přijít trošku zbytečný asi jezdit. Já to takhle trošku projedu tady. Takže uvnitř pevnosti jsou ty normální. Zdvihenou padací most. Romea sice proti tomuto lehce protestuje, ale... Tady jsem ti přichystal takovou výzvu. Kde mám výzvu? Jo, schody, jo. S tím baťohem, jo. S tím baťohem a s tím šermenem. O ty vole. Tyhle jsou docela prudký tyhle to. Docela jo, no. To mají 40 stupňů asi. A kdo jiný by to měl udělat? Já jsem se na ně taky chystal, já se bojím. Jak to řekla Pěrovka, já jsem se taky chystal, já se bojím. Tak, ale počkej. Bez batohu. Teďka se ukáže, jestli to jenom edituješ v PowerPointu nebo v nějaký... Jak tam dosazuješ prostě tu AI, můžu sundat batoh. Můžeš si sundat ty batoh. To není už zase taková podmínka. Tak to kde Mára? Já jsem tady To neuvidíš. na pastelky. Ale když já, tak ty taky, Pavle. Uvidíme, jak dopadneš, jo? No... Když to dá Pavel, tak to dám taky, vole. No a jdeš do toho nebo ne? Ne. Přiznáme se posral. Ale Láďo, když to sedu já, tak to sedeš taky. Tady to je fakt easy. No je, no, to dej ne. Tak pojď, vole. Já se ale bojím. Že jo, viď? Jako to si říkáš, tak já to dám a pak se posedeš, viď? No ty tam stojíš dobře, ale přijme. No já ti zacouvám, víš? Už jako... Jdou do Ládí, viď, ty vole. Já to sedu tady a je to. No je to. Tak jedem. Já jsem ti chtěl udělat něco takového. Ty vole, dobře, to zase neumíš ty, viď? No jako... To na kolce neděláte, viď? No za 40 km to trška, ty vole, dávej pak tady ty lampy, vole. Jo, zvládnu to. Uděláš to ještě jednou. A to klidně. Já si tě natočím. Ještě tam nezapomeň zdůraznit, že to je po 3 radegastech. Hezky to má. Ty vole, dobře ty. Dobře. Dobře ty. Velké uznání. Ty vole, tak to v Rongve je píča, ty vole. Přemýšlím, že to sedu taky, ty vole. Jen se odlehčí teda. No právě, že ne. Jako, to by nebyl takový challenge. Jako s tímhle, jo? Ty vole, tak to by byl hustý záběr, vole, takový naložený. Ty kamione, ty vole. A kolik máš nafoukáno? Pojďte, vole. Ale jdem. Když se bát na vrchu, se báli po druhý. Cože? Filmuj to. Jo, takhle, podrž to, takhle. To je zapnutý. Která strana? Takhle. Takhle, jo? Jo, jasně. Říká, že to se jde taky, ale se vším možným vírem. Víš? Hele, kolko tohle, jestli si jede takhle vybavený, tak končíte. Tak, to se jako skončili. Na pána. Ty vole! Jo, jděte do prdele, ty vole. To dáš taky na tomhle ale teda, vole. Krása. Nedáš. Dělej.
Tak pojď sem, ty vole, já to. Pojď sem, vole. Taky hajzlové, vole, tam mám tu krytku. Zdravím Ekolku a všechny schodofily. Dobře ty. Tak hoši, já jsem v prdeli, ty vole. Vážně, vole, jestli vydáváme tohle toho. Ty vole, tak to jsi mi vytřel zrák. Ty vole, já jsem si říkal, proč to děláte. Ty, čo, ale já jsem teda měl blbej, byl tam. Jo. Dobrý. No, ty vole, jak to vyplavalo, ne? Ale stojí to za to. Ale víš co, já jsem si mu dal bagla a pak jsem si říkal, no, on ten bagl možná si dá do stránky. No, ale kámo, já bych letěl dopředu, býval. Když jsem zjistil. Jako ne, kdybych padnul, tak jsem šel dopředu. A tady úplně nevím. Já se právě bál, že půjdu jako dopředu a mu to se přeplnil, vole. Pokračujeme tímhle směrem. Máme Tak nějaká prolejská velká vzadu, hele. Tak jdem pokračovat, jo. Tady mají docela lidí, veď, ty vole, jako kulturní bych řekl, ty vole. Máte to někdo nahraný tam, ty vole? Já si to vemu o to, asi tam na Facebooku svůj, jako víc, tohle si připnu prostě, jako. Takový adrenalin, jak to. Ale to nezkoušej, vole. Ale mě to taky asi nenahrálo. No jako je to dobrý, Láďo, ale já vím, že jste všichni doufali, tam hodím tu patku, vole. Já jsem úplně se malo přemetl. Jo, já taky právě, říkám, ty vole, ten se nahetoval. Já jsem viděl Michael Lehyho, jak sjel schody na Monstrovi a vůbec ani nehnul, tak... Ono někdy nestačí jen něco vidět. Já jsem viděl tyhle Jorna, jak pečuje od česky, ty vole, tak... Ale... Tady je to taky pěkný, ty vole. Jenom mají koupačka. Teď to mají fakt hezký, ty jo. Tady je to vůbec jako pěkný, ty vole. Ty vole, no. Coca-Cola, jo. No. Co to je, taky vyšutej, ne, tak si děláte prdel, ne, vole. No tak to já nejedu, vole, to jako... Pardon. Potom jsi, jo? Ne, máme jet po schodech, tamhle nahoru, tak se vrátíme Tak to jdem a do. pojedeme tudle, jo. Jo. Vy už máte dost teda challenge dneska. Ale tam si třeba bych klidně jel, vole. Jo, seš. Po Třehradech Gastech pojedu všechno, vole. To možná taky totiž, tam budou asi schody, ale no. Takový ty jako za sebou. Ružíš, no, pájo, krásně. No ale park mají pěkný. To teda jo, no. To jsem si myslel, že to bude taková prdelek nějaký. No, jasně, já taky jsem čekal něco jako... Tak ono, to je taky jediné město, kde za bílého světla projíždí v parku policie, jo. Tady je to pěkný. No, teď ještě skočím takovou propast jako šipy a už budu dokonalý. Láďo, ale obávám se, že v tvém případě to bude vždycky jen ten doskok na piču, vole. Ale ten byl možná sledovanější než ten doskok oka. Bude sledovanější skok, vole, vůbec, jako na UFC, vole. Chcete se tam podívat? Nějaká vyhlídka? Já stejně vařím. Ale dobrý, že jsi neváhal. Dobrý, že jsi neváhal. Dobrý, že jsi Vláďo neváhal. Vláďo, že jsi neváhal, protože jsi viděl, že jsem to chtěl plné polní. To taky, vole. To víš, že jo, Pavel, zkoumte si s tebou. Pavla bych ještě možná jako nějak okecal, vole. No, vidíš. Jako, víš, to máš větší kolo a tohle, vole, a ty už to máš zase, tam, vole. On takovýhle kamion to sjede, říkám, tak to ne, vole. Dneska mám u tebe litr za motivačního trenéra, vole. No, jistě. No Vláďo, kdybys to nesel, tak jsi mrtvej homolka, vole. No já už vím, co to je. Já jsem tady jel, východ-západ. Já vím, co to je. Tady jsem jel. To je hezký. Co to teda je? To je určitě z toho Kingdom Come, kámo, tohleto. Ty vole, jak se to tady jmenuje, to město? Ať, tam jsou jako německý jména ještě, ty. No tohle je do německého jména. No, Seeberg, no, tady jsem jel, to už mám natočený. Seberg. Paní mi opravila. Seeberg, že ne, Seberg. Aha. Takže tady jsem jel, jak jsem jel do té Aše, a akorát jsem jel druhým směrem. A tak teďka pojedeme po pěkné cestě, no. Pípáš. Pípám, no. Seberg, no, to jsem... To je to hezký. Já jsem to nepoznal, protože to jsem přijel z druhé strany minule. Já myslím, že na tohle jsem koukal na Google. Ne, to není ono, je to podobný, ale takovýhle ten styl. On říkal Vávra, že to dělal přesně podle toho, jako no, podle těch hradů. A tohle není ono. Ne.
Tak teďka pojedeme kolem pastvin, kolem těch kraviček. Tudy jsem jel do Aše, tam to znám. Takže bude hezká cesta. Jo, ale my tam nemáme naplánovanou Aš, pokud vím. To ještě 41 kilometrů. Pachatel se vrátil na místo činu. Byl taky dokonce nějaký hrad Wartburg. Jo, tak ty žánr, který dneska ještě tak přesleduju. Šuka hek, jo. Zní to trošku jako gay porno, jo. No, asi jo, no. Tak nevím, to viděl. Nevím úplně, jestli jsem to viděl. Taky si nejsi. Taky si nejsi, jestli já to nekoukal. Kdo mi vytáhne pití, kdo má ruce volný, má jo? Tady je taky pěkný hrádek. Ale tam můžeš hodovat, středověká hodovna. No tam má takový hrádek na tom ostrůvku. 10 až 22. Tam možná ti číšníci nadávají, protože tam u té Mladé Boleslavy tam je taková krčma, kde ti vynadají. Jo, tam jsme byli, to jsou Dětenice. Dětěnice. Dětenice, ano. Tam je i pivovar. A tam normálně přijdeš a si do pitku. Tady doleva, jo, Máro. Doleva, ať to je nějak. Je pak auto. Jo, ne tamhle. Doleva. Já jenom takhle kroužím, podíváme, jak to tady vypadá. Hele, restaurace Pavoda. Tady je ten Ježišmarja. Pavoda. Tam je restaurace Pavoda. Cože? Pohoda, ne? Tam byla asi. Ego mu nedovolilo to nevidět. Máš dobrý ten meč za tím máglem. Já mám ještě furt přes půl baterky. Já mám si taky podle mě ještě, no. Kolik máš? Já se podívám. Ty jsi říkal, kolik má, jo? Čtvrtě baterky. Čtvrtě? Ale 92,5 voltu. Tak křištíky. Tak já mám to samíčko, no. Tak pozorujeme závěrečné přípravy členů komanda po hranicích Jihočeského kraje. Byl zlej, nebo to nemyslel? Trošku zlej byl. Bylo to malinka to posledné. Ale tak nebudeme klepat po ramenech, že to bylo víc suchý kolik. No nebylo, ale bylo to jižní a jsme se západní. někam podívali. Ale bylo to jižní a Tam jsme západní. se vlastně podívali. Jo. Zvláště mě neklepejte po tom pravém rameni teda. Jo, tak čau, a každý. Tady necháme zmrzačenýho, ne? Víš, ale ty Tak ještě zdokumentuju. Poradí si ji už byl zlej, prej. Ale vysvětlit. Přidali jsme ti pár zážitků na tvé pohodové cestě. Plného luxusu. Výřivek. Takže tady Gay porna. vlastnici se stala asi poslední zastávka. Stáčíme to směrem do Prahy. Jediný hrdina tady pokračuje dál. Vyslali jsme ho, aby obkroužil republiku a vládl na nás. Takže bude Zástupce. šířit poselství jednokovánu. Jako Cyril a Metoděj. Slovo boží, rozumíš? Takže to jde za nás a my přičíme zpátky do Prahy. Takže tu se rozloučíme, čau Přemete. Čau. Čau chlapi. Čau. Dojeďte šťastně, uzdravte se. Podobně. Tak zdar. Zdar. Kopněte do vrtule, chlapci. Na koně v kůň. Čau. Čau. Podolí. Do lékárny. Do lékárny hlavně.
No tak tohle stoupání směrem na Boží dar jsem dal celé, abyste měli představu, co ten mostřík jakoby musí tahat a s jakýma kopcama se musí vypořádat. No a zahřívá se mi, to znamená, že jako opravdu tohle už mu dává zabrat, jako já nevím, 140 kg váhy plus sama sebe tahá nějakých skoro 50, protože už jsem si ho upravil, olaminátoval, takže skoro tahá 180-190 kg a do takovýchhle kopců a poměrně ve velkém teple, takže chladič. 5,6 V. Teplota 74 stupňů Celsia. Slyšíte, no, 74 stupňů Celsia, teď jsem si to dal do IUC Worldu, mám tam vlastně i průběžné hlášení teploty, takže jsem už teďka schopen ještě předejít tomu tiltbacku, který začínal někdy v 78 stupních a mě to teďka jakoby, teď jsem zastavil prostě v 74 asi, abych tomu předešel, aby se mi to tady nekroutilo dopředu, dozadu, ale jinak jako on to dává poměrně s přehledem, ty kopce akorát prostě trošku zaostává za výkonem to chlazení, no. Je tam takový docela mizerný chladič, vyvrtal jsem tam nějaké dírky, ale je to nedostatečné na takovéhle to extrémní případy, no, takže by to chtělo ještě nějaké aktivní chlazení, ještě nějaký jeden ventilátorek tam přidat, což se stane dříve či později, ale za normálních okolností. Teplota 71 stupňů Celsia. Už to jde dolů, 71 stupňů Celsia, ale za normálních okolností ten mostřík jezdí v pohodě. Tady s náma jel vlastně Marek, že jo, na půjčeném monstru od Pavla Svobody a neměl nejmenší problém, zastavil nikde, jenomže on je o dost lehčí než já a netáhal tady tohleto vybavení sebou, takže tak. Takže já mám 70 stupňů, takže za chvilku ještě nechám ho trochu pochladit a zase můžu stoupat. Tak jdeme kousíček od hranic, tedy paralelně z linií hranic. A že víte, že jsem si myslel, respektive tady je to nějaké horší, než tam to bylo, takže jsem měl to dělat, abych to ubrzdil při tom středě. Den. Dobrý den. Pěkně, dát oběd a dobít si elektrickou jednokolku. Prosím. Jestli bych si to mohl dát oběd a dobít si elektrickou jednokolku. Jednokolku? Co to je? Do elektriky, jo? No, to je takový kufr pojízdný, jezdím na tomu celé republiky. Jo. Nepotřebujete k tomu? Ne, jenom spíš tam zásobku. Vidím, že tam je nějaká. Čištníci vždycky kroužili kolem mě a nevěděli, na čem jsem to přijal a nešťastní se mě museli zeptat při placení, takže jsem jim to potom vysvětlil.
vodní nádrž Křimo. Tam někde za těmi stromy. Porasí. V Litvínově jsem měl naplánovanou noc pod Tanem, ale přišla taková bouřka, že jsem byl rád, že jsem na poslední chvíli dorazil do nejbližšího hotýlku a zjistil jsem, že jsem už tady vlastně byl s rodinou kdysi.
Uprostřed Českého Švýcarska bylo informační centrum s nabíječkou elektrokol, takže jsem toho využil a ještě jsem dobil. Takže zdravím z nejsevernější obce České republiky Lobendavy. Zde už jsem jednou byl, když jsem jel ze severu na jih. Tentokrát jsem tady podruhé a pojedu už teď jenom na východ, podél hranic. Začalo se smrákat a tak jsem plánoval, že zaparkuju se stanem někde na louce. Ale náhodou jsem natrefil na kemp holandských majitelů, který byl velmi čistý a můžu ho doporučit, je to v okolí Šluknova. Když jsem přijel, tak začalo pršet, tak jsem se raději uchylil do komfortního stanu, vybaveného elektrickou přípojkou, takže jsem mohl dobíjet jednokolku přímo ve stanu. Cyklotrasa Hřebenovka. Nebo její okolí. Pohledy z vesnice Dolní Sedlo. Někde před Hrádkem nad Nisou. Pěkná cyklostezka u Chrastavy. Cestou jsem se zastavil u příjemné paní v cyklistickém centru, kam občas kluky jezdí vám si zařádit na trailech.
Jizerské hory jsem se začal směřovat směrem ke Krkonoším. Dá se tam dostat do toho ski centra, do toho hotelu? Děkuju. Díky. No, Čepero. Kudy? Když bude tak doprava a jako dolů. Tím mostem je nějaká pěšinka, jo? Jo, tam půjdete doprava a dolů. Jo. Super, děkuji. Čekej, bejny nebo. Abych se strhnul. Díky. Nic moc, teda. Neznáme děvčat, nic moc, fakt ne. No, byl to trošku offroad.
vzhůru k drsnému workoutu. Po jistém váhání jsem se rozhodl, že zažiju ještě nějakou švandu v Krkonoších, a tak jsem se další etapu jel naplánovat pro horská kola. Byla sice kratší, ale o to výživnější. Seba mi doporučil aplikaci Komoot, takže jsem vyzkoušel i tuto aplikaci, byla vcelku v pohodě. Štvala mě tam sice paní, která tak lehce direktivně mě tam komandovala, takže to bych určitě vyměnil, kdyby to bylo možné, ale jinak to byla vcelku slušná aplikace. Ve finále jsem se sice dostal s ní do nějakého místa, kde stezka pokračovala skrz stavbu, ale to asi nemohla vědět. Zbytek cesty jsem tedy dojel starými dobrými mapami CZ, kterým jsem byl už potom věrný do konce. No, tady takové prudké klesáníčko od Dvoraček. To jsem si taky s těma batohama hrábnul, abych zrekuperoval a nerozbil si hubu. Ale podařilo se. Žiju. Ani jsem to neodřel. Ale není všem dnům konec. Tam ještě pokračuje další outdoor. Tak tu kamenitou stojku tu jsem šel radši na dvakrát, protože s jednokolkou a s dvěma bagly bych to nedal. Tady ten zbytek už si jedu, ale tohle to by mi tak podklouzl nějaký šuter, protože to je kamenité a bylo by přemeta. Ve Špindlerově mlýně, tam překrásně je v zimě, když je zákaz vycházení. Zdravím vás tady ze sjezdovky nad Špindlerovým mlýnem. Jako každou moji významnou cestu ze severu na jih nebo z východu na západ poctí svou návštěvu Jarda Čiha, který mě přijede tímto podpořit. Dokonce přilítne. Druhou cestu už taky vlastně přilítnul a zaházel mi medvídky, ale teďka bude trošku historie jiná, protože medvídky po mě nemůže mrštit, že tady kvůli existenci nějakého národního parku, tak tady je ta letová zóna trošičku striktnější, takže tady nemůže moc přeletět nízko. Takže možná, že budeme-li štěstí mít, uvidíme nějakou tečku na obloze. Teda teďka něco letí, ale to vypadá nějaký tryskáč, to asi nebude Jarda. Takže tady po mě medvídky nemrští. Z kilometrové výšky to by mi asi ani Foxka nepomohla, kdybych těma medvídkama dostal. Kdyby byl notabene tak přesný. Takže čekám tady na ně a uvidíme. No. Nasdílel jsem mu polohu. No, tak po chvilce čekání jsem usoudil, že Jarda už musí být někde v Polsku, takže jsme se tentokrát trošičku minuli. No, ale on tam někde byl, takže mi zase přijel podpořit, jako vždy. Bylo to pěkné tady se posedět, aspoň zadoufat, že ho zahlédnu, ale jako by se stalo. Pěkný výhled, ne? Co mi tu chybí? Slyším zvuk letadla, že by to byl přece jenom Jarda. Napětí 97,9 V. Teplota 50 stupňů Celsia. Já už jsem to zabalil už
Jsem si říkal, že nepřiletí, ale slyším za těmi mraky něco. Slyším tam nějaké burácení, že by přece a burácení se vzdaluje. A burácení stichlo. Takže naděje pohasla. Tak Jardíka jsme se nedočkali, ale celkově jsme si to díky tomuhle výhledu užili. Ale to není jenom o mně, to je tady o tom kamarádovi, který mě všude táhne spolehlivě. Jen se mi jistý zadýchá, ale hned je zase ready. Takže tomu taky můžu poděkovat a proto mluvím, že jsme na tom výletě 2. Když teda pominu ostatní zařízení, které mi taky věrně slouží. Další výhledy. Tady se staví další sjezdovky. Tamhle Harvester dělá parádu, to znamená, doufám, že mě nechá projít teda. Díky. Tak, Harvester mě nechal projet. Super. Kaplička se tady vypíná nad údolím. Nad pěkným údolím. Jelení les. Pražská bouda. Výhled z boudy do Pražáčky. Kdo z vás to má, přátelé? Další vraždička mi čeká vytlačit. To jsem si dal s horskou stezkou pro kola.
parujeme, až mě stehna bolí. Stehna, lítka. 97,0 voltů. Teplota 74 stupňů Celsia. Rekuperace. Musím se vstavit, protože jsem to přehrál. Potůčky. Rekuperační místo. 96,7 voltů. Teplota 74 stupňů Celsia. No, 74, musím ještě chladit. Trošku. I z kopečka to dává zabrat. Teplotně. U Horního Maršova. Napětí 96,5 voltů. Teplota 75 stupňů Celsia. Odbočte ostře vpravo. 94,1 voltů. Teplota 72 stupňů Celsia. Se kluk zahrál. Takového pořízka s takovýma batohama. U takových krpálů, tak co se divit, že? Tak, konečně se mi chtějí pomstit za to, že jsem ještě chtěl trošku horské cesty zažít, tak teďka v poslední hodinu a půl asi vařím co chvíli. Už mě to sere. Furt stojím. 96,1 voltů. Teplota 76 stupňů Celsia. Má cenu na to naskakovat, když je 76. A teďka ještě na mě kape. Ach jo. 96,4 voltů. Teplota 62 stupňů Celsia. No, tyhle ty kopečky jsou trošku devastující v tomhle složení. Jako když si na to stoupnu na toho monstra úplně sám, je to v poho, jo. Já to se vznáším, to si říkám. To je paráda. Jo, ale takhle, jak jsem naložený jako zvíře, tak tyhle ty kopce je brutalitka, no. Takže nás popojedem, ale masakr, ty vole. To jenom trošku naskočit na to a rozjet to. To je trochu problém. Natož, jo, tady vidíte, jak si to brouklo, jak je ten tork na hraně. Jak se to rozjede, tak už potom v pohodě. Kopeček teda, ty vole. Mordor. Krkonoš. 94,4. Teplota 64 stupňů Celsia. Krkonoš si na nás přichystal ještě na odchodnou zkoušku. Ale my to zvládneme, že jo, monstříku. Sice se trošku zarýcháváme u toho, teda hlavně ty díky mordorské váze, ale jako výkonu až na rozdávání, no, trošku blbě chladíš, musím ti v tom nějak ještě pomoct. Vím, že 70-kiloví Číňani nepočítali, že 2 takový pojedou na něm. Tak, už zase
stojíme kvůli chlazení. Kousek před vrcholem kopce, no, když vrcholem, to bych ještě netvrdil, ale před dohledným vrcholem. Trutnov viadukt. Stojím kvůli teplotě před Adršbachem. Serpentiny před Adršbachem. Den. Mohu tam na tomhle kolese? To vás tam nepustí. To nevím. Už nepustí, jo. Je to těžké na to jezdit? No, tak jako jedu okolo republiky, takže zatím jsem nehavaroval. To jste dobrý. Takže nemůžu. To je škoda. Ne, no. Jenom to nechat u infocentra, tam končí a můžete jít. To si nemůžu dovolit, takový ztráty. Díky, naschledanou. Náchodský zámeček vršku kulatýho. Náchodský zámeček vršku kulatýho. A už mě má milá vezou z něho. A už mě má milá vezou z něho. Čau krávy. Čau krávy. Nebojte se, já si vás jenom vyfotím. Já vás nekousnu. No vy mi pozujete, holky. Čau, holky. V tomto zajímavém místě jsem mohl Jardovi Čihákovi oplatit jeho zdravici. Je zvláštní úsek.
Tvrz Hůrka byla jedním z posledních opevnění, které jsem na své cestě okolo hranic viděl. Po noci strávené v hospodě u Bodrého hospodského v obci Úhelná jsem se vydal v ústrety Petrovi Šimečkovi na své poslední etapě. Petr vyjel z Krnova a měli jsme se potkat někde v okolí Zlatých hor. Čau. Za dvou chvíli. Čau.
Kde máš Kolega kolegu? jde se mnou, no. A na čem? Nebo Na autem? King Songu, ne, na King Songu, na 16, 16X. To je ten tvůj? 16. Ne. Můj. To Aha. není prodaný. Super, tak jsme se tu setkali s A ty jsi Petrem. přijel odkud? No, já jsem přijel tady. Tam. No, tam tudy, jo. Jo. Tak vypojedeme zpátky. Jeden kopeček a pak už furt stop se až do To konce. je součástí peletonu, nebo co? Tak super. Tak jsme. Julek, Přemet. Zdravím. Čau. Čau Julku, Přemet. Tak jo, chlapi, jedem. Připravení? Je to pohodička. Super. Jeden kopeček a potom si jedeme dolů. To si to bude za rok, si za tu dobu. Na holicí strojek už tady nezbylo místo v tom. Jsme se perfektně potkali. No a vy jste jeli teda úplně z Kornova oba dva, jo? Jako- Ne, on je z Janova. Jo, z Janova. Jo, tady aha. si jedeme No. dolů do Jo, jo, Janova, jo. on tam zůstane a my pojedeme Aha. zpátky do Krnova. Tak jo? On tam bydlí v Janově. Já nehoď to, jo, to je svoje slabší. Jo, dobře. To můžeme potom zase tomu šlapnout na krk, až pojedeme z Janova na Krnov. Dobrý, tudy? Ano, to je ono. Co to tam je za rozhlednu? Jedeme do toho světla, které je pod tím. Tam byla svatba nějaká. Aha. Julku, je to, jo, máte Diskučka. ale tam se nedá přijet, tam se už nejde, my jsme právě, jak by tam jeli, tak tam nějaký zájezd šlapal nahoru a po kamení té cesty. Na kávu zajdu. Jo? Jasné. Kde to je? Na tu jednu stranu. No, tak mi to zkus vyladit, no. Když myslíš, že to půjde. Tak to sundej. A musím to sundat teda, jo. Že se tu nebudeš sedět gotovým na zádu. No ne, ale že se ti to bude lépe tunit. Tak. Zastávka u kamaráda Julka. Pěkný salámek jelení. A ještě budou kvašáky. Už se nesou.
Tak lidičky, už jenom závěrečné metry mě dělí od přemetu republiky. Dojíždím do místa, odkud jsem vyrazil, a tím místem je nádraží Krnov. Výborně, už ho tady vidíme. Tam z toho peronu jsem před 2 týdny vyrazil, tak jsem celou cestu dokončil zde v Krnově. Tady se uzavírá moje 2týdenní putování, lehce přes 1900 km. No je to na tomto ďábelském stroji, kterému tímto děkuji. Je to Monster Pro a všechny zdravím. Díky za podporu. Ahoj. Děkuji také Petrovi, který mě hodil do Poruby alias Svinova na vlak a pak už jsem frčel směrem k domovu.